tam. Vítám vás u mimořádných zpráv. Za malou chvíli začne tisková konference ministra školství Roberta Plagy. Je to důležitý okamžik, na který čekají především rodiče, kteří se teď museli chopit vyučování svých dětí. Školy jsou totiž zavřené od 11. března a kdyby se opět mohly pro žáky a studenty otevřít, se snad dozvíme během tiskové konference, na kterou právě teď čekáme. Zatím také není známé, kdy a případně zda vůbec se uskuteční maturity. I to je otázka, která teď trápí společnost a odpověď se snad dozvíme už za malou chvíli. Stejně jako odpověď na to, jak to bude s přijímacími zkouškami na vysoké či střední školy. Rodiče si v těchto chvílích zvykají na výuku doma nebo online vzdělávání. Je to pro všechny nová zkušenost a tak se s tím každý pere po svém. Po dnešním vyjádření ministra školství Roberta Plagy by mělo být zodpovězeno aspoň pár základních otázek ohledně dalších kroků ve vzdělávání našich dětí. Pojďme se teď ještě podívat na aktuální stav, který se týká České republiky. Počet potvrzených případů nákazy koronavirem je 1165 pro tuto chvíli. Během neděle jich přibylo 114. Počet provedených testů je aktuálně 17377 a postupně tady tohle číslo těch testů stoupá. Vznikají nové testovací odběrné místa a proto se ten počet neustále zvyšuje. Celkový počet vyléčených je konkrétně 6 osob a počet úmrtí 1 člověk, který včera v pražské nemocnici na Bulovce zemřel. Je to pán, který měl 95 let a nutno také podotknout, že byl dlouhodobě chronicky nemocný. Byl hospitalizován 18.3. K tomuhle případu, k tomu prvnímu úmrtí, se vyjádřil také náš pan prezident Miloš Zeman, který se k tomu vyjádřil na své sociální sítě. Poděkoval lékařům a zdravotníkům v první linii a poprosil, abychom dodržovali opatření a nepropadali strachu. Tedy asi všichni bychom měli zůstat doma, nosit ochranné pomůcky a opravdu vycházet z toho domu jenom, když je třeba, ať už na nákup, do lékárny, k lékaři, pokud to bude akutní, ale jinak bychom měli zůstat doma. Co se týká ochranných pomůcek... Po jakoby několika nápadech jsem si řekl OK, udělám prostě typicko jako po partovinu a našívám tam jakoby několik věcí. Abychom dosáhli toho zdezinfikování toho materiálu. Takže tolik asi o tom, o ochranných pomůckách. A teď už, jak můžete vidět, se chystá pomalu tisková konference. Neustále na to čekáme a teď už se podíváme na reportáž, jak to zvládají rodiče a pojďme se podívat zkrátka na něco bližšího o koronaviru. Jako statisíce jiných rodin neřeší Cajnerovi už od včerejška nic jiného, než kdo jim bude v příštích nejméně 14 dnech hlídat dítě. Já mám nové zaměstnání, kde jsem ve zkušební době a tam si vůbec nedokážu představit, že bych teď přišel za zaměstnavatelem s tím, že prostě budu doma. Problém naštěstí vyřešili prarodiče. Jak ale vymyslet vnučce program na příštích několik týdnů, nevědí. My to vlastně plánujeme ze dne na den. Podle toho, jaká je nálada a taky kvůli počasí. Škoda možná, že nejedou takový věc jako technický muzeum. První den volna nakonec vyrazili na dětské hřiště. Vždycky zavolám někomu, aby jsme se tady sešli a různě si tady hrajeme. Dopolední počasí nás ale vyhnalo z hřiště a tak museli prarodiče vymyslet v ručce domácí program. Kdo vyhrává? Já. O kolik? O jedno. Komplikace řeší i Vránovi. I když je syn už větší, samotného ho doma nechávat také nechtějí, aby neseděl celé dny u televize nebo tabletu. Budu se nudit 100%. Když to bude dlouhodobější, možná využiju toho, že bych si vzala ošetřování člena rodiny na těch 9 dnů, který se může pořád opakovat a budu prostě pracovat z domu. Originálně vyřešila problém městská policie v Pardubicích. Pro děti strážníků zařídila hlídání přímo na stanici. Naše oddělení prevence zajišťuje vlastně programy ve školách a tím, že nám teďkom vlastně vypadly veškeré besedy, tak my v tuto chvíli vlastně pracujeme s dětmi formou her, zábavy. Mamka dneska musela do práce a my jsme jeli s ní, jelikož by jsme byli sami doma. Určitě to tady je rozhodně lepší než ve škole, tam bys
musel furt jenom psát a psát a psát. Už od včerejšího večera se začaly na sociálních sítích množit i inzeráty na hlídání dětí, mnohdy spojené i s výukou. Ty se ale mohou rodičům prodražit. Věra Millerová a Petr Brzek, Televize Nova. Školy v České republice se možná otevřou až na podzim. Podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha může být otevření škol jedním z posledních opatření, které po odeznění pandemie vláda udělá. Učitelé zadávají žákům úkoly a ti se připravují doma samostatně nebo s rodiči. Má to ale i svá úskalí. Většina učitelů s touhletou činností nemá pořádné zkušenosti a nedokáže odhadnout míru. My s manželkou máme to štěstí, že můžeme být po většinu týdne na home officeu, takže se můžeme střídat v péči o děti. Ale i tak se to špatně stíhá a zvládá. V momentální situaci, kdy já stále chodím do práce a žena je doma na home office, tak se nám samozřejmě výuka docela nakupila a tak jsme uvítali od naší paní učitelky radu ohledně výuky online. Co se týče online výuky, samozřejmě jsme se snažili přizpůsobit, co se týče teoretické výuky, zadali žákům úkoly. Současná situace je složitá hlavně pro některé odborné školy s praktickou výukou, kde je nutná přítomnost mistra. Praktický výcvik nelze uskutečňovat. Málo kdo má nějakou svoji soukromou dílničku, kde by mohl něco tvořit jako v rámci nějakých úkolů. Školy zajímá i, jaký bude postup u studentů, kteří měli studia končit letos v květnu a červnu. Musíme vyčkat na nějaké podrobné informace. Postupovat budeme v souladu s tím, co nám řeknou. My bychom byli hrozně rádi, kdyby se podařilo maturity uskutečnit na konci června, začátkem července. Všechno ostatní se zvládnout dá, přijímací zkoušky určitě se dají odsunout. Jasné je, že zápisy do škol budou v dubnu bez přítomnosti dětí ve školách. Jana Slavíková, Televize Nova. My stále čekáme na tiskovou konferenci ministra školství pana Plagy, abychom se dozvěděli nějaké základní otázky, které trápí především rodiče v této době, kteří se museli nějakým způsobem ujat toho vyučování svých dětí sami doma. Také trápí tahle otázka všechny ty, kteří se chystají na maturity nebo přijímací zkoušku, ať už na základní anebo vyšší školy. Pojďme se podívat také na teďka aktuální dění. My tady máme teďka momentálně, doufám, na telefonu paní Renatu Schejbalovou. Slyšíme se, dobrý den. Ano, dobrý den, slyšíme se. Dobrý den, první otázka, co vy očekáváte od téhle tiskové konference? No, očekávám, že se konečně dozvíme, jak to bude s maturitami a s přijímačkami. Myslím, že ministerstvo má nějaký určitý model, který by mohl vyhovovat, ale musíme si počkat, co nám řeknou. Každopádně je zapotřebí nějakým způsobem dát naději. Já se omlouvám, my děkujeme mockrát za vaši odpověď, ale právě začíná tisková konference, na kterou čekáme. Dobře. Ještě se spojíme. Děkuji mockrát a teď ještě tisková konference. Dobře, naschledanou. Na tiskové konferenci představil ministr školství Robert Plaga plán, jak by se mohlo probírat vzdělávání teď. Dozvěděli jsme se, že jednotné přijímací zkoušky proběhnou nejdříve 14 dní po umožnění vrátit se do škol studentům. V případě maturity to budou 3 týdny. Robert Plaga také uvedl, že si uvědomuje, že je současná situace psychicky náročná pro žáky, rodiče i pedagogy. A předložené řešení zpracovali hlavně tak, aby vrátil všem nezbytný klid na přípravu. Ať už na přijímačky, tak i závěrečné i maturitní zkoušky. A co se týká těch maturitních zkoušek, ty by měly proběhnout, jak už zaznělo nejdříve, 21 dnů po znovu otevření středních škol. Letos bude také ze společné části maturity vypuštěna písemná část z českého a cizího jazyka. Pokud se školy neotevřou do 1. června 2020, bude maturitní vysvědčení vystaveno na základě studijních výsledků žáka z posledních 3 vysvědčení. A důležitá informace, která zazněla, je také čas, kdyby se děti měly vrátit opět do škol. Je to 2. polovina května. Nad tímhle datumem ale visí otazník. Vše se bude samozřejmě odvíjet podle aktuální situace v naší zemi. Tolik od nás informace a teď se s vámi loučíme. Veškeré další dění pro vás sledujeme a budeme vás informovat v poledních televizních novinách.